Ahoj děti. Na straně nadepsané n1 se pustíme do druhého cvičení. Tohle cvičení zvládáte. přečtěte si zadání a samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, potom se vraťte, porovnáme řešení a dáme si ještě nějaká interaktivní cvičení. Už se na ně těším. Teď se dejte do práce. Děkuji. Přečetli jste si zadání, že ano? Říkej a vybírej. Takže budeme říkat, co je na obrázcích a budeme křížkem vybírat pouze ta slova, která začínají na N. Tak tohle je tramvaj. N -n, tak to ne, to by bylo na T. Zelená šipka směřuje k noži. Nůž, N, ano. Tady, pamatujete, narcis. Ano, také začíná na n. Tato část lidského obličeje. Nos. Mm, oranžově zde svítí svíčka, takže tam já křížek dávat nebudu. A tady jsou dvě krásné náušnice. A ty začínají na N. Nůž narcis nos náušnice Tohle je moje řešení. Vy máte také tak? Dobře. Tak pojďme se podívat ještě na tyto obrázky a možná že další, které začínají, jejich slova začínají na n. Narcis Nevěsta, nota, náramek, nos, náušnice, nohy. Muž A nos už jsme měli. Tak to nám stačí. A ještě si dáme jedno cvičení, abychom si procvičili, jestli ty obrázky znáte dobře. Tak pozorně poslouchejte kolegu. Nota. Nohy. Nula. Mm -hmm. Pastelka. Barva. Nota. Nohy, nula. Další. Nos, nevěsta, náramek. Vyberte. Oranžová pastelka. Nos, nevěsta, náramek. Narcis, náušnice, nůž. Kde pak to je takhle seřazené? Tady. Narcis, náušnice, nůž. A pochvala od Agátky. Takže jsme si udělali druhé cvičení, no a těšíme se na další pokračování.